Vítáme vás znova z Black Lotusu, já Arnošt, stará garda, a dneska se podíváme na novou sadu, která bude mít téma divokého západu, Outlaws of Thunder Junction. Buenos dias, zde vás z Black Lotusu a dáme si dneska nějaké kaktusy a divoký západ. Tak jo, tak. Zrada. Dobře. O, první věcí, kterou je třeba zmínit u té sady, tak jsou takzvané special guests, které už teďkom a nevím, snad po třetí vidíme. Je to vždycky nějaký výběr nějakých karet. Teďkom v téhleté sadě jich jenom 10 a tady těchto 10 karet máte nějakou šanci to otevřít v boostru. Jsou to nějaké ikonické karty z Magicu, které se teďkom objevily právě tady v tomhletom světě. Můžete si otevřít Stoneforge Mystica, Brazen Borrowera, já nevím, co tam bylo všechno, Prismatic Vistu. Vybral jsem takové 4 pěkné kousky, tak vám to třeba může obzvláštnit to otvírání těch boostrů. No tak oni vlastně postupně takhle jako sem tam printnou něco starého do toho. Za mě je pěkný si prostě v boosteru otevřít něco hezkého starého, co mělo nějakou cenu, co si můžete někde zahrát, navíc to má za pěkný design, takže proč ne? Je to lepší než komora. To určitě. Tak jdem dál. Další novinkou v tady téhleté nové sadě, která je hlavně co se týče limited celkem důležitá, tak jsou breaking news karty. Všechny budou mít tady tenhle ten rámeček, který můžete vidět, a specialita vlastně tady těchto karet je, že vždycky v tom boostru máte garantovanou jednu. Je to to samé, jak to bylo, tuším, March of the Machines, kde jste měli garantovanou legendu, tak tady opravdu, anebo battle, tak tady budete mít vždycky garantovanou jednu tady tuhle tu kartu. Samozřejmě nebudu tam dávat Murder, který tam můžete otevřít, nebo tam můžete otevřít třeba Journey to Nowhere nebo něco, ale vybral jsem takové ty hezčí kousky, které by vás mohly jako pobavit, třeba Fractured Identity, Původní oko z Eldrainu, Tatsiza, Mana Drain, tuším, že tam je i Reanimate, takovéhle jako opravdu hezké karty z historie Magicu, zasázené do té tématiky toho divokého západu. No mě to trochu vadí v tom, že prostě to už mohli udělat jako celé mít jako jeden ten design, že jako když udělají special guest, pak něco, že vlastně to je jako trochu rozstřelený, jo. A teda za mě ten design není Magic, ale to předchozí bylo pěkný, tohle podle mě není Magicová karta. A se s tím těžko směřuju, ale dobře, no. Já bych se přiznal, já už jsem je viděl, jakoby normálně jsem je měl v ruce a taky se mi to úplně nelíbí. Spíše se bojím zase toho, že když si vzpomenu na ten March of the Machines předtím, tak to byly, jako ty karty byly celkem dost game changer, prostě v tom limited formátu opravdu se ti stávalo, že spíš než to, že by si někoho obehrál, tak si dostal nějakou bombu a už se z toho horko těžko dostávalo. A tady si myslím, že když jdeš na ten sealed deck, právě třeba na to pre-release a otevře si 6 nějakých tady těchto karet, tak třeba 2 můžou být fakt bomby a opravdu se to náhodou jako hůře raje teda ten formát. No a proti oku hrát nechci. No, to proti Mana Drainu taky ne. Mana Drain je jako blbej, no, ale jako dobře, no, jak si chápu, že samozřejmě dostaneš, jako dáš Mana Drain na něco a pak to dáš jako dva brutální spely, ale naštěstí to není formát, předpokládám, kde by byly Eldrazi, takže jako z rozjezdu z opaku dostaneš, asi vzpomínám, to si hrál někde ty v Itálii, nějaký seal nebo něco takového, že to byl takový master. Kozilka v pátým nebo tak nějak? Jo, přesně, přesně, jako myslím, že skandrál, pak byla Kozilka zpátky, no, a tak. No, tak uvidíme, tak. Další novinkou, aby toho nebylo málo, než se dostaneme vůbec k normálním kartám, tak je The Vault. Ten příběh celého toho Voltu, ve zkratce, pokud si pamatujete March of the Machines, tak pár měsíců nebo měsíc na to vyšla taková dodatková edice do Aftermath, byly to 5karetní boostry, které prostě nějak ukázali epilog té sady. Tady vymysleli úplně něco stejného doslova, vytiskli to ještě předtím, než vůbec jakoby přemýšleli, co s tím produktem, a oni si řekli, aha, Aftermath se nám neprodává tolik, jak bychom chtěli, tak nebudeme tohleto vydávat ten Vault jako samostatný produkt a vlastně ho zamícháme do toho původního boostru celé té sady. Takže to je další věc, co si můžete otevřít, kartu z The Vaultu, je jich tuším 30 a všechno to jsou jenom mytiky, takže jsou to opravdu relativně silné karty. A není to tak, že by byli ve vlastním produktu samostatným, je to zase zamíchaný tady v téhleté sadě, takže se neděste, další značka navíc, aby jsme byli všichni ještě více zmatení. No tohle prostě mohlo být normální meeting z normální edice, nikdo by to neřešil, že jo, jednou to má prostě jako jenom divně zbytečnou značku a prodejci budou mít o
o jako něco na zatřizování víc a jsou složitější, aby to bylo a tak, ale jinak je to jako... Přijde mi zvláštní, ta Sarmat bude mít vlastně tím pádem víc mytiku, jestli to chápu správně. Strašně, o 30 víc prostě víceméně, že jo. Tím pádem se bude jako víc otvírat, nebo se ta pravděpodobnost bude jaká? Bude se, já teďko nevím, jak je to rozpoložení v tom konkrétním boostru, ale tady tohle to nahrazuje, jak byl set booster, teďkom ten nový play booster, tak tady tohle to nahrazuje ten slot toho té listové karty, která by měla padat jednou za 4 boostry nebo tak něco. Takže místo listu je to. Mhm, mhm. Ok, no tak dobře. Ale karty, tahle vypadá moc hezky, jo, když už budeme se bavit o konkrétních kartách, a ne to o těch, jak to vlastně uspořádat. Určitě. Ale tohle jako je jednak E4 s nějakým pobytím všech malých potvor a jednak to můžeš zahrát jako dvoumanový zabíjení, to je podobný jako ten Enchantment, který vytahoval z dobu a zahrál to jako -3/-3. Jo. A podle mě prostě karty, které můžeš levně použít na začátku na zabíjení a pak v lejtu jako je to dobrá kvalitní potvora, je prostě strašně dobrý tím, že to je univerzální a to vždycky zahraješ, no. Ale ta příšera hlavně líbí v tom, že přirozeně hráš černou nebo něco, může se stát kolikrát hlavně i teďkom na tom formátu na standardu je hodně různých takových karet, já nevím, že ti vytáhne něco z hrobu, takže ty to v early prostě, že ho zahodíš normálně, zabiješ nějakou malou potvoru, potom to nedej bože ještě nějak vytáhneš zpátky, zase pročistíš celý stůl, jako poměr té ceny a toho, co ta karta umí, mi připadá jako fakt neskutečný, jako. Jo, přesně tak. Tak jdem dál. Další kartou, kterou tady máme, tak je Hostile Investigator. Za 4 many přijde na stůl, oponent zahodí kartu, může si teda sám vybrat, ale já si udělám jako klučko. A za každou zahozenou kartu, teda sice jenom jednou za kolo, ale když zahodí oponent kartu, může to být jakoby do čehokoliv, nemusí mu říct zahoď kartu přes Dures nebo něco, může zahodit do různých takovýto, já nevím, zahoď lízni, nebo Planeswalker třeba, já nevím, Kaito je třeba na standardu, pokud se ještě nepletu, zahoď lízni, pokud nebude útočit. Takže vždycky při nějakém discardu dostanu prostě investigate klučko. A což standardu je Liliana of the Veil. No, nebo Liliana of the Veil, jako. Ne, jako, rozumíš, to zahodíš vždycky, jako. Nebo na standardu je vlastně Rafín taky, že jo. Úplně zautočí Rafín. No, Rafín. On hraje Rafín, že, takže mu to jako zkazí jeho Rafín. Super, ale bavím se teď o té situaci, že vlastně ty jsi černej, tak jako co s tím, že? Tak jako Liliana of the Veil se nabízí, pak je tam ještě... Tím, že to jmenuje Rankless Prank, oba dva hráči zahodí dvě, oba dva hráči ztratí 4 životy. Jo, jo. Oba dva hráči dvě potvory, myslím to je. Něco takového tam je podobného, to je jako jo, Rankless Prank už odrotoval teda, ale vím, kterou kartu myslíš. Ne, ta potvora, která se jmenovala Rankle, ten odrotoval, to je Rankle Master of Pranks. Jo. Teď se jmenuje Rankless Prank, je to normálně Rero, a neřeknu ti edici z hlavy, ale je to Rero, je to na formátu. Jo, ok, chápu. Má to ty ability toho Rankla. Jo, chápu, pojitý. Jasné. No, to je taky jako dobrý. Určitě. Tak tohle je prostě vestavěná card advantage 3 za 1, že jo? Mhm. A což jako na 4 manový kartě je dost. A pěkný tělo. No to je na tomto i ty staty jsou jako fakt super. A tady tahle ta karta je hezka. Tak, jdem na další. Co, General Splunderer? 2-2 menej za 2 je normální poměr cena výkon, možná s tím, že každé mapky si vyděláte treasure untaplý, on dostane treasure taplý a za průjezd dostane damage za svoje artefakty, takže prostě minimálně ještě jednu navíc jede. No mi tady ta karta připadá jako úplně jako super, že tím, že máš tu možnost si na tom upkeepu vybrat, vidíš vlastně i tu svoji ruku, tak si řekneš, aha, zahraju více za kolo nebo něco, a klidně mu ten udělám, že ho ještě jedu za víc, že jo, tím damagem na ty artefakty. A nebo prostě, když vím, že oponent by hrál, já nevím, nějakou rampu, že by mu to mohlo nějak pomoct, i když je to taplý treasure, nechci ho tam úplně nějak dosáhnout. Ta možnost vůbec si vybrat mi připadá strašně super. Tak. Tak se o tom celou dobu bavíme, prostě univerzalita těch karet je vždycky nejlepší, co může být. Mm-hmm. Akorát mě zaujal ten názor, který nedávno jsem četl v nějakém článku od Juzama, kde psal, že ty karty jsou dneska tak dlouhý, že v té hře máš vždycky tolik možností a tolik opčnů, že ty partie se prostě přirozeně protahujou. Jo, to je pravda, no. A že třeba jako hraní kontrolu už není tak jako jednoduchý, jak bylo a podobně, ale to je jako hluboká pravda, jo, ale to prostě tím, že každá ta karta má obrovské množství textu,
a fakt dělá víc, než dělávaly ty karty kdysi, no. Což jako za mě je samozřejmě super, ta hra je zabavnější, ale má to i ten side effect. Jo. Tak. Další kartou z Vaultu máme tady Pest Control. A takové podivné sorcery za bílou, za černou, zničte všechno, z mana value jedná méně a má to cycling. Tady tahle ta karta připadá opravdu jako neskutečná. A teď se bavíme o starších formátech, třeba jako modern, jako aspoň. Přesně tak, to je karta na modern a legacy. To není karta na, na standard nebo pionier. Mm-hmm. Tam moc jednomanových věcí nemáš, ale ty staré formáty, když se pojádáš, vypadá modern, tak má tak 70-60% karet, že no. Stojí jednu manu. No. A i permanentů. A legačka snad možná ještě víc, že jo. Mm-hmm. Prostě když se pojádáš teď tady deky, to je jak vypadá Delver a podobně, tak to jsou všechno jednomanové věci. Mm-hmm. To, jo. Tohle je dobrý. Fakt super. Tak. Jo. Tak, máme tady novou nadílku v podobě Sword Wealth and Power. Co tady tenhle ten nový mečík? Oni vydali historicky už všechny meče ve všech dvoubarevných kombinacích, že? Ano. Minule ten cyklus printovaný, tak konečně tak tím se dokončil ten cyklus všech těch 10 vlastně mečů, mm-hmm. Sword of něco a něco. Mm-hmm. Který jsou na, mají vždycky tu dvojitou protekci na ty barvy a teď vydají meč, který má protekci na instanty a sorcery, to potvoře dává. Mm-hmm. To je jako zajímavá myšlenka, vidět, že ty meče teda neopustili. No a pak samozřejmě, když ta potvora dá damage, tak to něco dělalo, tady to teďka dělá treasure. A dovolují hrát instant and sorcery, jakože tak, že ho skopíruješ ještě jednou. No to mi připadá neskutečný, to s tou kopií právě. A teď je otázka, to je samozřejmě silný celý, když to přečteš, ale teď je otázka, rozumíš, ty musíš mít potvoru, na ní musíš mít meč. Nalepit, jasně no. Nalepit a teď vlastně tom deku, když chceš jako kopírovat ty instanty a sorcery, tak prostě budeš muset ještě jako mít i potvory a meče, jo. Takže, mm-hmm. Takže to je to, co mě na tom přijde kontraproduktivní. Samozřejmě, když to jako celý naetabluješ na ten stůl a něco, tak je to samozřejmě brutální, no ale všechny ty meče byly brutální. To je pravda. Vždycky. No, tak uvidíme, jestli no, to ale se toho zabiješ potom, protože samozřejmě ta potvora je veliká. A ještě vlastně má protekci na instanty a sorcery. No nějakým ediktem jedině, Lilianou nebo něčím takovým? No něčím takovým, no vratama samozřejmě prostě jako globálem. Musím zvědavit, jestli to dokáže třeba nějak zneužít třeba Stoneforge Mystic právě třeba na tom modernu. Uvidíme. To je těžko soudit, to se musí zkoušet hrou, samozřejmě potenciál to má obrovský. Mm. Tak, a co poslední karta, ne, není poslední teda ještě, ale jedna z posledních, Lost Jite. No tak já jsem odborník na Jite, ale to staré. Tak, to vím, to jsi říkal. To je známá historka, nebudu opakovat. Jo, jo. No, jako je to vlastně technický Jite, že jo. Umí to podobně to, co umí. Neumí to jednu klíčovou věc, kterou umělo Jite, a to zabíjet potvory. Mm-hmm. Prvnivou většinou ability, co si použil na starém Jite, bylo to, že to dávalo -2/-2 potvory. Jo, za průjezd. Uh-huh. A potom se jako strašně špatně z té situace dostávalo, protože ty jsi vlastně neudržel nic na stole, on tě znovu projel, že? Uh-huh. Což tady tenhle zavěc naštěstí nemá. Může říkat, že někdo neblokuje, ale prostě on tě jezdí zpátky, nedostaneš se do takového toho soft bloku pod tím starým Jitem. Jo. A druhou stranu to má výhodu a tu si řekni sám. No, tak když jsem viděl ten mana cost 1, tak jsem si řekl, aha, tak to vlastně dokáže najít Urza Saga. A když už jsme teda u té Urza Ságy, že to dokáže najít teda ještě tu Lost Jitu, mě potom zaujala vlastně ta první abilita té Jity, Untap Target Land. Vlastně když to dokážu nějak dobře jako setupnout, tak dokážu třeba ještě sundat ten counter a udělat si třeba o token navíc, že jo, z té Urza Ságy, což vlastně samo o sobě mi přijde jako hodně silné, že ta Urza Saga vám dělá roboty, ti hned můžou equipnout Jitu na sebe, jedou s ní, že jo, a zase můžeš dělat robota navíc a připadá mi, že to bude hodně zneužitelné právě s tím untapem. Jo, dovedu si představit, že na takovém modernu prostě budeš v tom deku, co ty ságy hrajou, hmm. Prostě jedno můžete mít, proč ne, ta karta je fakt silná. Dovedu si představit, že to stojí jedno mano, že to může být nějaký hardened scales, tam se ty Jité hrajou. To už taky. Tam zrovna jako hodně jezdíš, máš potvory. Aha.
No, takže to je přesně ten styl, který ty Harden Scaly hrajou, takže tohle se tam dá dát. A zrovna i ty Harden Scaly si myslím, že dokážou využít třeba i tu abilitu, že tady jako neblokuješ, jo? Třeba prostě už tak máš Ink Mod Nexus nebo Blink Mod Nexus, který se jako hodně jako špatně blokuje, že jo? Ty řekneš, tady jako nebudeš blokovat, posypeš jako countrama nebo něco. No, připadám, že to je hodně zneužitelný teda, no. Jo. Myslím, že to přesně patří a myslím, že to tam uvidíme. Tak. A nebude to jediný takový balík. Dobrá. A tady poslední kartu teda už, tak tam máme Fomory Vault. To je snad podle, když neberu kavernu nebo něco, jako kterou vydali nějak extra, tak to je snad poprvé, co vidím jako mytickou zem teda. Pokud se úplně nepletu. Aha. Abilita jednoduchá, dává prostě bezbarvou manu. A druhou možnost máte tapnout, za 3 diskardujete kartu a pojáte se, kolik máte artefaktů na stole a vyberete jednu kartu, dáte do ruky a zbytek na spot. Což já osobně to teďkom nedokážu nějak jako posoudit, ale právě to, že v té zemi je nějaká forma karetní výhody, já nevím, napadá mě třeba nějaký artefaktový tron třeba, nebo to může být nějaká forma, já nevím, bavili jsme se tady o těch Harden Scalech, možná ty Harden Scaly, nevím, opravdu něco, když jsi se hrál, pamatuju si UGčko a to tam bylo oko, urza a tak dále, ale hrálo se to i bez toho. Teďkom se hraje třeba sem tam, se hraje ten Underworld Breach. S tím by se to dalo třeba zneužít. Mně připadá třeba do Harden Scalu, že to stojí moc many, až ten deck operuje na strašně malé množství many. No? Mm-hmm. Tam si připadám, že tohle vlastně stojí 4 many tu ability, jo? 3 mm-hmm. a ještě tu konkrétní. Tam si jako představit moc nedovedu. Dovedu si představit v tronu, kde se ti může stát a stává se občas, že ti chodí jenom ty mana hledačky a ty potřebuješ jako zabijáka, takže si tímhle tím samozřejmě jsi schopnej podívat na něco a vzít si, jo? Třeba takový Eldrazi tron, ten hrál vždycky historicky, že ho hrál čelisti. Hrál třeba, co tam ještě hrál, no jako hrál daleko více artefaktů, že jo? No přesně, a tam je moment, kdy ty se rampneš na nějakou šestou manu a už to jako další fakt nepotřebuješ. Jo? Složíš každou tronovku jednou a nebyl nějaký extrakt důvod už potom se spát na nějak jako výš, takže si dojdu představit, že si lízneš něco na jí zemi, to zahodíš a no. A půjdeš si pro dalšího zabijáka, jo? Jako tohle všechno si dobře představit. Lantern Control tady, tohle to můžeš znovu. To jsem ale neviděl. To ještě. Ale ten kontrol byl takový, že měli oba dva plné množství karet a nemohli nic hrát, a to bylo hrozně, no. To bylo hrozně, to bylo strašně otravný jako na hraní. Bylo to. A jinak jsem přemýšlel na tou mytickou zemi, myslím, že určitě existuje Treasure Vault z Forgotten Realms. To je jenom RRO tuším, 100% to je RRO jenom. Mě napadla Vesuva jenom, to se mi zdá, že vyšlo někde jako Mythic, ale to vyšlo jenom potom v nějakém tom... Mythic print Vesuvy je z Time Spirály a to nebyly vůbec ještě Mythicy. Jo. Takže to si říkám, že taky jsem asi viděl nějakou jinou verzi. No nicméně Fomory Vault, jako zajímavá zem teda za mě. Může být. Tak. A teďkom už jdeme k naší normální... K normální naší sadě. Takže první novou abilitou, nebo vlastně není to nová abilita, ale pojmenování je Commit a Crime. A co nám to vlastně říká? Tady máte hezky napsané na té kartě. Targeting opponent, kástění, jakože kantrování jeho spelu, targetování jeho permanentu, hrobu, všechno prostě, co kontroluje oponent a já se to snažím nějak ovlivnit, tak je prostě spáchání zločinu. Výborně, takže že když ti dám duresem, tak jsem zralý na kriminál, to no se to, mi líbí. To si spáchal pořádný zločin. Jo, takže kdykoliv cílím něco soupeřovýho, kdykoliv cílím jeho spell, kdykoliv cílím jeho permanent, kdykoliv mu zacílím kartu v hrobě, jo? Mhm, přesně tak. Ok, to si zapamatuju. Mně to připadá takový to, jak to bylo v Dominárii, myslím, že tam se byly ty legendy, když jsi seslal legendu a když jsi seslal něco, ságu, tak taky měl takový nějaký jo. Text. Historik nebo něco takového. Jo, tam byl historik, přesně. Aby se, a pak se už zase nepoužívalo, to je jenom pro tu edici, aby si zkrátil ty interakce, že jo? Tak ať nás to nemáte. A jinak je to Ophidian tady tohle. No, ne, já jsem to tady dal jenom čistě jakoby na vysvětlení té ability. Prostě spáchám zločin, další, když dám damage, líznu kartu, nic víc. Prostě spáchám zločin a potom něco se stane. Je to tak. Tak. Další novou abilitou je plot. Můžete tady code pikle. V zásadě tady tohletu abilitu, já si myslím, že Arnoš je možná dost podobně na tom jako já jsem vlastně vůbec nechápu proč.
Na vysvětlení. Pak se k tomu vyjádříme. Na vysvětlení. Pamatujete si určitě všichni, většina z vás suspend, ale vemu prostě tady tohleto, zaplatím ten plot cost, dám tu kartu do exilu a v pozdějším kole to můžu hrát jako sorcery bez toho, aniž bych za to vůbec platil nějakou manu. A to je všechno. No, tak třeba u této karty mi ten plot ještě připadá OK. Hele, mám 4 many, nemám co hrát za 4 many, mám 5-manovýho bobíka, tak prostě to zahraju do exilu a když si příští kolo tu landu nelíznu, tak to zahraješ. Skástím, sice v 5. kole, ale zaplatil jsem minulý kolo 4 many. A nebo ještě jinak, můžu příští kolo zahrát něco a ještě něco 5-manovýho a zahrál jsem vlastně 2 5-manový věci. Ta věc má plot 4 a casting cost 5. Hele, tomuhle rozumím moc dobře. Ještě v pohodě sleva. Ale to je úplně dobrý. Ale tam jsou karty, které mají plot stejný jako ten casting cost, anebo plot dokonce vyšší než ten casting cost. A já nevím, já možná asi nechápu ten Magic, a jako to, že přece já chci hrát svoje karty na stůl a ne je dát do exilu a třeba si je zahrát příště. Když si páš na potvoru, tak ona prostě to kolo nedá damage, ne? Nebude jezdit, není na stole. No. Je prostě blbost, to mi to nedává jako logický smysl. Já si dovedu představit jediný, kdyby existovalo, ty jsi řekl suspend, jo, tak typicky prostě se dalo nasuspendovat tak, že přišlo několik spellů naraz do jednoho kola. Storm, že jsi z toho měl? Já jsem hrál Storm, přesně, jo. Jasně, no. Tak to je jako, ano, tak to já můžu takhle narafičit a to, ale předpokládám, že v té edici není Storm. Není, no. No tak, to mi trochu unikají souvislosti, jo. Možná, ale možná něco nevidím, já jsem tu edici nešel po kartě, kartu po kartě, jestli tam jako co a je, nebo, ale z logiky věci mi to prostě přijde divný. Tenhle plot chápu, nižší plot než je ten casting cost, chápu. To vlastně byl Fortel, že jo, předtím. Jo, jo, jasně, přesně. No. Fortel si zaplatil bokem a pak vstupil splat, zahrál takhle, jo, je, pojďte v pohodě. No. Tak jo, tak máme další abilitu a tou je Saddle. To je zase tady předělaná abilita, tak to je jenom crew, co znáte z artefaktů. Crew bylo na vozítka, vždycky jenom na artefakty, sedl je teď na potvory, žádná jinak změna. Takže vlastně já vemu nějakou potvoru, nebo počet nějakých potvor, které mají dohromady power více, nebo rovnej tomu, že jo, kolik je za tím sedlem napsaný. Do té příšery se jakoby nasednou, že jo, tapnuje do toho a vlastně útočím tou příšerou potom. A když je osedlaná, tak má nějaký efekt navíc. Tady mám ten efekt, že když vlastně zaútočím a je osedlaný, tak otočím vrchní kartu a střelím se za tolik, kolik je jí mana value. To je všechno. Ale a lízneš si samozřejmě. Líznu si samozřejmě, no. Zastřelím se sám podle toho, kolik mám na knihovně. To je speciální abilita. Ale ne, mně se to líbí a dává to i logický smysl. Hele, vozidla byly... No, vozítka, který spotřeboval piloty, který to řídějí. Když se zamyslíš, dostaneš lokomotivu, nebo vláček, nebo autíčko, nebo něco, tak logicky někdo musí řídit. Tady ten je mount, že jo, to je prostě dohra World of Warcraft tuší, něco na ježdění. No tak ten kuň běhá sám o sobě, že jo, to je logicky, tak můžete běhat koněm jenom tak, no a nebo můžete mu dát jezdce do sedla a pak to má nějaký buff. No. Že to je jako... A mě naprosto pochopitelný a krom toho se mi teda ta karta teda ještě navíc zatraceně líbí. Vypadá, že to je strašný tlak jako. Jo, je to super, je to dvoumanová dvojka, která prostě, když máš do něho čímkoliv nasednout, ale teda sedl má 3, takže to je jako hodně vybalancovaný, tak si prostě lížeš extra, jak tím, že jo, jak... Konfidantem. Bacha na to, já nevím, jestli jsem to blbě neřekl, ale on ti líže extra vždycky, ale když do něho nasedneš, tak ty oponenty ztrácí život. Ty jsi to neřekl, já to špatně čtu. Jo, životy ztrácí oponent, když do toho nasedneš. Jo, máš pravdu. Takže jo, tak on je to prostě normální konfidant, takže prostě já když útočím, není to v upkeepu, že jo, je to až když útočím. Ano. To je vlastně, musím projet, není to, nebo jako, nemusím projet, musím, stačí zautočit, on pak ale může chcípnout, že jo, v tom ale konfidant jenom stál a když si lízal, tak teďka je to tak, že jako vlastně to, je to těžší, ale s tím osedláním teda ztrácí oponent ty životy a ne ty. No, jako je to strašně divně napsaná ta karta, že se v tom člověk ztratí, ale ano, když do toho nasednu, tak vlastně ty životy platí oponent. Je to tak. Člověk se možná nestrácí, kovbojové se ztrácejí. Tak jo, máme další abilitu a to je Spree. Mám tady kartu,
s manakostem, nahoře mám takový ten manakost normálně a k tomu mám takové malé plusko. A co nám říká Spree? Vyber si prostě jednu nebo více additional kostů a ty k tomu musím prostě připlatit. A to, co k tomu připlatím, tak podle toho dostanu ten efekt. Samozřejmě, jak je tam své mor, můžu si třeba vybrat, zaplatit, já nevím, tady 7 man nebo kolik, všechno a stane se všechno. Vyberu si 6 man. 8 man, jo. 8? No jedna je nahoře a 7 je dole. A 7 je dole, jo. No, takže za 8 man mám všechno, za 6 man mám třeba jenom vrata, za 2 many mám dress down, což je ta první abilita, že všechny ztratí to, schopnosti. Za 2 many mám indestructible. Mně to připadá jako tady, tahle ta karta konkrétně ještě mi připadá strašně super. A je super ta variabilita na tom, že si opravdu podle toho, kde se ta hra vyvíjí, co potřebuji udělat, tady potřebuji něco zachránit, tady se chci nějak dobře vyměnit, tak prostě vždycky vyberu to, co mě nejvíc prostě vyhovuje. Jo, ta karta je prostě vynikající. A je teda vybalancovaná, jako vrata stojí 6 man, ale jsou instantní, takže to je super, to, že můžeš jako udělat dress down je fakt super, to, že si dokážeš zachránit potvoru jenom tak, fajn, jsou tam ty komba, že prostě, když už ho fakt máš temany hodně, tak můžeš zachránit si potvoru a dát vrata. Jo. Jo, to je jako, to je fakt parádní, jo. To je jako... Jinak, dneska jsem slyšel takový dotaz, zdravím pana majitele Ríšu, ptal se, že jestli to můžeš zahrát jenom tak. A vlastně teda já jsem mu řekl, že si nejsem jistý, ale nemůžeš, nemůžeš. Ne, jestli to chápu správně, já jsem jako nad tím přemýšlel taky, já teda jsem byl líný hledat pravidla, podotýkám, jo, nejsem na to úplně 100% připraven, omlouvám se diváku. Ale jestli to chápu správně, tak to bílej a plus znamená, že prostě to, ta věc celá se zahrnuje do casting kostu té věci. Jo? Vždycky bývalo to tak, že to byly nějaký to, ale teď je to tady jako všimni si, že tam napsáno choose one or more additional cost, znamená ta věc se přičítá ke kostu. Ano. A já tím pádem na steku mám třeba, podle mě, když to zahraju jako za bílou a jednu, tak to prostě mám casting cost dvě a ty mi to můžeš skantrovat tím, co skantruje dvou castingovým spelly. Stern Scolding mě teďkom napadl, ale vím, co myslíš, ty myslíš. Třeba, ale takový to starý, že jo? Jo, jo, vím, co myslíš. Za jednu modrou skantruje dvojkovej spell. Jo. Takže myslím, že to funguje tak. A tím pádem ty máš povinnost podle toho textu toho Spree něco nahrát. Tam není napsáno, že to můžeš zahrát zadarmo, tak je napsané choose one or more. Čili musíš si vybrat jeden nebo víc. To znamená, že prostě ten casting cost tam udělat musíš. Nejde zahrát za bílou a zbavit se karty z ruky. Přesně jak říkáš, já jsem ty pravidla koukal a musíš vybrat. No. Tak. Ono to z toho evidentní zlo, jako to karta vypadá. Jo, tak můžem dál. A už jsme klasicky u našich Planeswalkerů. Oko ne. A jo, já jsem se díval, je to oko docela balancovaný, není? No, já si myslím, že je balancovaný, ale furt bych řekl, jako, že je jako na té lepší straně. Není tak jako špatný, jak jako ty ostatní před ním vždycky. Mě připomíná Garuka. Toho úplně prvního. Co ti udělal vepře? Za 4 many, 3 živáky a za minus 1 dělal 3 beast, že jo. Tenhle samozřejmě to oko musí dělat jelena, to je úplně jako očividný. No jasný. A pak je jako ale vybalancujte, jo, ta plusová abilita je prostě lízni dvě, zahoď dvě. A když si to kolo teda spáchal zločin, tak je to lízni dvě, zahoď jednu a si tu kartu v plusu. Mm-hmm. Pak je otázka, co s tou první abilitou, s tou jako state based. Když budeš mít nějaký creature deck nebo něco, tak on se stane prostě příšerou. Má hexproof, to je takový Gideon prostě ještě, že jo, v sobě. No přesně, to je líznutej, Garuk líznutej Gideonem, přesně takhle to je. A je to vlastně čtyř abilitovej Planeswalker, abychom to všichni chápali správně. Ano, a ne... Chandra prostě. Garuk, Gideon, Chandra v jednom. A ne, no a nedej bože, ještě vlastně, že ty když ho skopíruješ, že on se stane nějakou jako příšerou nebo něco, tak ta příšera může mít třeba ještě nějaké ability. Vlastně. No, to jakože hrozný. Ale nemůžeš legendu, ne? On by umřel. On by asi umřel, to by asi umřel. Tam... Ale takhle dostal bys na výběr, co si necháš. Jo, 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 určitě. Jo, takže jako někde to balancnutý je. No a pak jako minus 5 zase jako není jako těžký dostat, že jo, ze 3. A to je to, že ten předtím oko to měl taky na minus 5 a taky to bylo jako lehké. A nikdy jsi to nehrál, ale tu abilitu. Takže jsi nechtěl, aby ti umřelo oko. No, ale tady jako si připadám jako, že si to klidně zahraju, jako.
No právě. Jako, když budu mít nějaký board na stole, kdybychom se bavili třeba o dvou nějakých příšerách a toho oka, že já nevím, mě to prostě přijde fakt silný. Tak jako, když si vemu teď, co ty za Planeswalkery vycházelo teď poslední, já nevím, 3-4 sady, tak to byly vždycky ty Kaja, mě připadá teď z toho minoru, kde se hraje Kaja, když to je plývá i na ten síl, jak to byla plývá. A teď mám tady najednou prostě oka, který zase ve mně evokuje to, že nemusím nic jako extra dělat a dělá to strašně hodně. Ono i to jako lízní dvě zahodit dvě, kdybych nedělal ten crime, tak je strašně super. No plácnu to na stůl, dostaneš 3-3. Musíš vyřešit 3-3 a potom ještě vyřešit oka v kombatu třeba. Nebo když to hrá ten Garouk prostě, no. udělám 3-3 a bavíme se třeba o tom, že vlastně já to zahraju, tady tohleto a už mám ten první trigger at the beginning of combat of your turn, tak když budu mít nějakou potvoru s hastem, třeba jsme tam měli tu minulou sadu toho Ward 8, nebo Collect Evidence 8, co to bylo, Dead Touch Haste, něco takového. Teď nevím, jak se to jmenuje, Ferox, nebo co to bylo za ptákovinu. Jo. Tak to položím to před Ferox, ale no. To se nehraje, člověče, na standardu vůbec ničem. Už nehraje, no, ale tak jako jestli to náhodou není do nějakého jako beatdownu tady tohleto, že to vemeš a už to jede s hastem. A ještě jako teda nechtěl vyhrát kontrol proti tomuhle, jako tohle, když ti propadne na stůl, tak máš vážný problém teda. No to jako určitě. No a hlavně, a to je další věc, já si myslím, že to je možná i karta do kontrolu, prostě Planeswalker, co ti nechává potvory prostě po sobě a líže karty. No jasně. No, nevím. Mně připadá no, jako silný prostě, no. On ještě zase jednou vydali silnýho Planeswalkera, souhlasím. A zase to musí být oko. Tak. A samozřejmě pravidlo, budeme mít jednoho Planeswalkera v sadě, už je pryč. Vydrželo jim to jenom dvě sady, tuším. Dvě sady. Tři edice, no. Uděláme nové pravidlo, edici bude nové Planeswalkera. A vzpomeň si, když to bylo, to najdeš ve starém videu, když jsem říkal, no jak dlouho jim to vydrží, tak jo. Tři edice. Je to tady. Edice Awakened. No, já jsem se vytěsnil v první sekundě, když jsem ho viděl, protože vidím casting cost dvě modrý a je mi zlé. Ale jako ten text jako je vybalancovaný na ty dvě modrý. Protože ty ho vlastně na začátku seslat nemůžeš. Já jsem někde četl něco, já nevím, jestli to napsal LSV nebo někdo, že zahrát tady tohleto v šestém kole s nějakým čtyřdropem je vždycky super. No, to věřím. A ta plus jedna abilita, to se mi zdá, plus jedna, on má dvě plus jedna ability, ale vlastně ta prostřední abilita, tak se dá zneužít zase, zase někdo vytáhl toho Tybalta z Kaldheimu, který se otáčí za toho Planeswalkera za 7 man. Války, no. Války se jmenuje ta titulní strana. Jo. A ta z druhé strany je ten 7-manový Tybalt. No jasný, takže já dám toho Valkyho jako plot cost, ale já už z toho plotu můžu hrát cokoliv zadarmo, jakoukoliv stranu toho spelu. Takže dám toho Tybalta vlastně za 7. A to je taky jako celkem GG, ale akurát to není v druhém kole, no, můžeš to zahrát prostě až fakt v tom čtvrtém. Ale ať se nad tím zamýšlím, jak se nad tím zamýšlím, draw discard je asi vždycky v pohodě. Já si myslím, že tady tahle ta karta je past. Že prostě se to nebude hrát a jako je to jenom moje domněnka, já si myslím, že tady tohle to prostě není dobrá karta. A myslíš, že fakt na pioníru neuděláš tohle a války? Jo, jako jestli to někdo, jestli... Na standardu, že jo, takže ten Valky je, to je Kaldheim, myslím, že? Kaldheim, no. Takže prostě... Jestli to někdo udělá, tak to bude první balíček, který budu hrát na pioníru, když někam pojedeme třeba. Ale jako ne, já si myslím, že ne, že to je prostě past tady tohleto. On se neumí bránit totiž. No. No, to je karetní looter, tak ten podvod s tím castingem. Že to plotneš, ale musíš to hrát až v tom dalším kole, jo. Ty ještě, rozumíš, ty dáš toho Valkyho do toho a pak toho tu hraješ ještě o kolo později. Takže ono dopadne až pátým kole na stůl. Není už lepší hrát Quintoriose? No, asi jo. Že Quintoriose položíš a vykombíš celý... A vyhraješ, že jo. A vyhraješ. Máš na to teda celý deck postavený. Jsem chtěl říct, že třeba... A když hrát v pátém kole kombem, tak prostě budu hrát Quintoriose, proč bych měl hrát tohle into Valky? No si myslím, potom ještě jsem říkal, že třeba Rina, že tam prdneš, ale fakt to nemůžeš hrát první tři kola, no. Jakýho Rina? Normálně mi napadlo, že dám do plotu suspenduté Rina, ne? A zahraju to prostě další kolo za nula. Ty modernový? 2-4-4, no já nevím, přemýšlím nad tím, no. Ty modernový, ale to nemůžeš dát do toho deku, protože ten tam, to máš špatný casting cost, ne? Jo. To by vypadávalo z... Jo, no jasně, to by vypadávalo z kaskády. No,
to by bylo, by bylo hodně blbý. No, nevím, podle mě ten placeholker, já si myslím, že to říct se neuvidíme. No, to je pěkné tvrzení, tak jak já nechme ho na stole. Do další, a... do dalšího videa. Pak zjistíme, že to byla nejsilnější verice a budeme se sedět spát. To je dobré, já radši budu mlčet, abych byl za chytrý. Tak máme prvního člena Okova gengu. Tiny Bones the Pickpocket. Máme tady hezkého... Oko je hlavní záporák, jo? Jo, Oko je hlavní záporák celé té sady. Zase. Chce vykrást vlastně ten trezor, který jsme si rozebrali hezky na začátku. A máme tady Tiny Bonese, že malý kostlivec, jedna jednička s detačem. A když jako má damage do playera, tak můžete hrát non-land permanent z jeho hrobu a můžeme platit jakoukoliv manu za to. A já ti nevím, co všichni na té kartě vidí. To se líbí. No. To se líbí. Mně totiž připadá, že, ale to je na standard. Mně připadá, že na tom standardu chybí levný jednomanový dropy, dobrý. Podle mě je levný jednomanový drop, který něco dělá v tom lejtu, že to stejně musíš bloknout, aby prostě nesesal něco jako dobrýho, nedělal karetní výhodu. A tím blokneš, čím to blokneš, tak to ještě zabiješ. Jo, on je dobrý do obrany, protože to vyměníš za co chceš. Je dobrý do tlaku. Pro mě prostě fakt je to dobrý jednomanový drop. No při nejhorším to je prostě vždycky jedna za jedna, no. No? A v obraně to je jedna za to, co chceš? Jo, jo. No. Ale teda ten design těchhle z těch karet je grcka, sorry. Já jsem to tam zrovna dal, či tady tenhle ten se mi jako líbil, že vantit na tom plakátu, ale... souhlasím s tvrzením, že podle mě těch verzí těch karet už je jako strašně hodně, že ta hra začíná být jakoby nepřehledná potom. Si všechno ne, bereš tam, do ruky. Strašně dlouho, jo, jako nápad udělat, jako jo, proč ne, ale fakt, když nad tím začnete přemýšlet v širších kontextech, tak prostě ty věci strašně nepřehledná, to je, mám různé designy všeho možného a hele, já v poslední době strašně rád hraju arenu, víš proč? Protože já to mám tam to můžeš, vyplý, vypneš, jo. To vyplý a hraju normální Magic, mi to nezajímá. Jo, jo, přesně tomuhle rozumím. A ty si rozbalíš boostru a rozbalíš si tak, že máš jeden tenhle design, jeden tenhle design, jeden tenhle design, je to matoucí pro toho člověka, co to hraje, i pro toho člověka na druhé straně. No, a pak koukáš na ty karty pořád, že jo, zase to bere čas. To je jedno s druhým, no? OK, dobrý. Tak, dalším členem gengu, teď už jsem to dal s normálním obrázkem teda, Vraska the Silencer. Máme tady Vrasku teďkom jako legendární potvoru, za 3 many 3-3 s detačem zase. A mi se líbí, že udělali jako z Planeswalkera legendární potvoru. A že to je záporák, Vraska vždycky byla záporák, je to Gorgona, že jo, takže to je v pohodě. Růza. No a když oponentovi umře příšera, no, tak zaplatím jedna. A dám si na stůl. Vrátíš na svou stranu stolu jako treasure. Který můžeš obětovat a to, ale hlavně... Ono to v tom jako není moc vidět, ale tomu treasureu zůstanou ty ability té potvory. Ano. Takže samozřejmě Tiny Bones asi vyná nic, protože ty tam s ním neprojedeš a nedáš ním damage, jo. Ale prostě je spousta karet, které má na sobě relevantní text, který něco dělá. Přijde na stůl, něco udělá. Ne, ale nebo prostě něco dělá, jako typu typicky minule, vzpomeneš si, byl takový ten za bílou modrou jednu, co měl na sobě napsaný obětuj klů a líznix. Jo. Alkist Proft. Alkist Proft, přesně ten. Jo, tak takováhle karta tam najdete někde v tom hrobě, tu si dáte na svou stranu, hele, jo, mám treasure, který prostě líže X. Ta si uklidu. No, to je jako fair, ne? Jo, jo. No, vůbec mě nezajímá, že to je treasure. A ona to, ta Vraska, pokud se nepletu, tak ona to udělala i ta původní v tom Ixalanu, ten černý placeholker, tak ona zabila potvoru nebo něco, nebo ti udělala z ní treasure, něco takového. A potom... No a potom byla ve Firexi, ta Firexianská zamanu a ta dělala to samý, že ti zabila ne, že ti nezabila potvoru, ale udělala ti z ní treasure právě. S těma schopnostma všema. Jo. Že tady berou jenom abilitu, co ta Vraska jako měla, jenom ji napsali jinak zase do té karty. No tak... Prdošině si jde dělat to svoje. Hlavně mi to připadá super, že vlastně při nejhorším to je opravdu, že ani tu manu na tom nestrátí, že jo, protože kdybys opravdu zaplatil tu jedna, tak tobě vlastně hned přijde ten treasure, že jo, sice ta play, ale prostě v pohodě. Mě by zajímalo, do jaké míry se to bude hrát třeba v standardovým BGčku.
To já nevím. Že vypadá slíkový BGčko? Já předpokládám, že si ho... Viděl jsem ho jako, ale... No ne, protože ten na tom formátu je 3-3 už ten předchozím, ten co má First Strike a Dead Touch Grisa, a Grisa, a Leech Enchantment. Buď Leech Enchantment, Líže nebo... kartu, anebo sundává country. No, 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 no. Teď to hraje tu novou 2-4, co má Dead Touch a co... Líže a nebo dělá vampíry, nebo upíry, nebo co to je? Líže a dělá upíry. No. A ještě ten zelenočerný hraje takovou 3-4, která přijde a udělá mapu, a když zautočí, udělá mapu. Jo, to Sunken Temple něco, Sentinel. No, jo. Ten slot je brutálně nabitý. A ta karta tím, jak je dvoubarevná, tak se vlastně nikam jinam než do toho BGčka jako dát nedá. Mm. A ten slot je teda šílený. A to jako tam bys to vždycky hrát všechno, ale prostě podle mě nebudeš mít jako... Nemáš sloty, že jo, na to. No, tak uvidíme, kdo s čím přijde. To tak jako na zamýšlenou. Jinak teda, když si tady u toho, když to takhle zmínil, tak vlastně oni se teďkom Wizardi nečekaně vrátili i ke starému tomu, že vlastně vyjde sada a dva týdny na to je Pro Tour. Takže za dva týdny je standardový Pro Tour. Takže tam se možná dozvíš, jak to dopadne. Tak, máme tady další kartu, Rakdos the Muscle. Kde se Rakdos z Ravníky dal na kaktusy. Oni teďko můžou prolízat těma portálama. Takže tam přišel teďko Rakdos, taky za okem. A Rakdos taky zlou nasi, že jo. A kým jako připadá v pohodě? No, test toho, jestli to za pět man je dostatek. To je neuvěřitelný, co všechny ty karty za 5-6 man umí. A nevlezou se nikam. Nikdy se nevlezou, protože to je tak jako tyto karta, kterou ty položíš a on ti dá zpátky murder, prostě nějaký zabíjení, to je jedno jaký. Hmm. Tak prostě je to tak nevýhodný, že je lepší hrát prostě kontrol, vždycky si líznout a vzít nechat si jako kartu navíc a tou jednou kartou zabít tu tvoji a ty se prostě jako... To. No ale jako samozřejmě text je dobrý, no. Prostě... On je indestructible za obětování jiný potvory. Mm, a když obětu vlastní potvoru, tak vlastně ji můžu potom do dalšího kola ještě hrát, že jo? No, takže to je jako nekonečný. Prostě to může udělat jenom jednou, takže do něho můžeš vyhodit dvě zabíjení třeba v reakci, že jo? Ne, ne. Je to tak? Nevím, přijde mi to super, ale jak říkáš, prostě za pět man, za pět man opravdu ten check toho, jestli se to bude hrát, já nevím, podle mě ne, jako jsem si zvykl, že už Magic je strašně rychlej, i na tom standardu se strašně hodně rozsekávají ty hry a i když hráš kontrol, třeba v tom třetím kole, když ty nepoložíš něco zrovna, jak potřebuješ, tak většinou už si tě jako namaže na chleba a strašně mi připadá, že Magic zrychlil, že takové ty doby, kde si hrál nějakou Elspethku, prostě za šest man udělí tři vojáčky, tak to vůbec, jako ta karta by neobstala už dneska. Já, on se ten standard změnil tím, jak jsou tři roky a těch edic už teďka je to vlastně v plném sledu a ty těch edic je 10, že jo, teď nebo 11. Jo, jo. Tak prostě ta nabídka je hodně velká a ta kvalita těch karet je strašně vysoká, takže prostě to tak je, no. Tak, jdem dál. Ale má na to, no. Jo, určitě, tak jdem dál. Tak kdo malovec a Kelan do dítě. Kelan do dítě, to je dítě oka. Našeho tátu. No tak máme tady Flying Lifelink. Kelan taky vyšel teď v každé jedné sadě mi přijde. A z té poslední se dokonce hraje. Je hraje, no. Dobrý. A tak máme tady 3-3 v pantovských barvách Flying Lifelink. Když zakastím spell odkudkoliv, teda kromě ruky, tak můžu zahrát spell za stejný mana cost nebo méně z ruky bez placení. A pokud to neudělám, tak můžu dát landu z ruky na stůl. Nevím. Tady upřímně nevím, připadá mi prostě, já bych chtěl, aby ta příšera jako něco vyloženě dělala, když ji hraju. A já už jsem se odnaučil prostě tak plácnout to a doufat, že mi to kolo přežije, aby to udělalo nějakou value, já nevím. Ne, já položím nevím realist a doufám, že se probudím v dalším kole. No, to asi. Tohle je přesně, hele, víš, kolik bylo takovýhle karet? Tři lítač a za tři barevný. Ještě tři barevný jsou jako různý. No, je furt a to je furt něco. Jsem to tady dal, abyste byli všichni šťastní, že tady nemáte celý gang nebo něco, ale já nevím. Já tady tuhle tu kartu osobně nečekal bych, že se nějak bude hrát a na limited asi fajn, to bych nechtěl potom dostat další kolo takhle jako hrát. Ale jinak. Dej to pryč. Dáme, jdeme dál. Co tady? Máš kočku doma? Mám kočku doma. Že ani kočce se to nelíbilo podle toho zvuku. Tady mám kočku. Výborně. Tak
schválně jsme se řekne tečka na tady ptačího lupiče. No, když jsi tačka. Hele, v první momentě, když jsem se na tu kartu díval, tak jsem si říkal, to je do nějakých takových těch bílejch lokovacích potvor. Mhm. A dva flash flying, ty vlastně skantruješ ten jeho spell a on je potom plotit. Mhm. Takže jo, hele, tady konečně ten to slovo, to plotit dává smysl, že jo, prostě to, sundám ti to ze steku, dám ti to tamhle do exilu a ty si to musíš kásnout znova. S tím, že všechny tyhle karty z toho exilu stojí o dvě many víc. Jo. No, takže... Jako counterspell, prostě takovej, jak se jmenoval ten modro-bílej spirit, že jo? Všichni jsme to, co schovali tím pod sebe kartu. Jo, vím, co myslíš. No, taky mi vypadlo už jméno. No, ale všichni rozumíme. Jo, jo. Samozřejmě, když schová tu pod sebe tu kartu, ty ho musíš zabít a do té doby jako nemáš. Tady prostě tu kartu jsi schopný seslat, ale zase o dvě many dráž. A nejspíš další kolo, když budeš hrát po křivce. Proč? O dvě kola. No tak jako, když ho zahraju třeba, když ten spell bude plotit prostě, tak bude stát nula a jenom ty dvě si připlatí. Jo, a máš pravdu samozřejmě, a plotit znamená, že stojí nula. Stojí nula. Já ho A sešlu ho potom další kolo. Jo, teď mi to nedošlo, já jsem věděl, že se mi to nelíbilo na začátku a teď už to chápu. Je to nemocný spell queller. A ještě si jsme si vzpomněli, jak se to jmenuje. Já. No. Je to fakt nemocný spellcaller a hodně nemocný. No. Takže já si s tím dám jeden útok a pak těma vratama dostanu stejně. Jo, přesně tak. To je málo. Tak, jdem dál. Co Claim Jumper? Tady králíka? Králík. Jsi si nevšiml, že to je králík. Týpka s dalekohledem, že jsi si nevšiml, že ten týpek je králík. Úžasný. 10 bodů za obrázek, ale teď reálně. Hele, mně se to jako víceméně líbí. Nevím, co to myslíš ty. Mně se taky líbí. Protože on když přijde do hry a oponent má víc zemí, tak ty si najdeš pláň. Mm-hmm. A pak když oponent má víc zemí, tak si ještě jednou najdeš pláň. No a hlavně řekl jsi toho moc krásně, najdu si pláň, takže do nějaký rampy já si můžu najít, ne basic, já si můžu najít normální pláň, triom. No, to je jasný, že pláň dneska znamená buď triom, nebo ty nový z minulý edice, no. Který jsou poubarevný a mají... Survail, že jo. No. Jo. Takže ještě to může být tak, že ty vlastně nikdy nezůstaneš skříplej, jo, to je to. No. Byl kdysi Knight of... Něco, White Orchid. White Orchid. Orchid. Order. Orchid, tuším, že to bylo. Orchid, jo, asi Orchid. Jo, ten taky přesně takhle. To bylo strašně dobrý. Jako strašně, strašně dobrý. Já. Na to bylo nejlepší to, že ty jsi ho hrál, jakoby v situaci, kdy začínal soupeř, tak jsi vlastně tu zem našel a ramplo tě to, že? Uh-huh. A tady tak trochu blbý je to, že jsi jako okolo pozdějc. Takže i když začíná on, tak on třeba nemusí zahrát nutně čtvrtou landu. Jo. Já jsem koukal někde, tuším, že to někdo psal, a teď není to příklad jakoby pro modern, ale že sem tam jsou i takový, jako jak jsou karů země, vrátí zem do ruky nebo něco takového. Že to dokážeš jakoby zneužít prostě už jenom tím, že si třeba vrátí svoji vlastní zem do ruky a nějak ho jako dvakrát vytriguješ jakoby na svůj vlastní poput, že to by se dalo taky nějak zneužít. A tuším, že jste sad, já jsem mi tam sice nedal, a taky tam je nějaká unkomunová zem, která ti říká, že vrať zem a dává dvě bezbarvé many potom jenom. Nevím, jenom čistě prostě spekuluju. No, tak hlavně bys pak takovýhle karty vedou k tomu, že si pak projdeš celý ten formát, co je k dispozici a vytáhneš něco, co nikdo nikdy nehrál, ale prostě ono se to kombí, že? To je jako jasné. Dobrá. Jo, ale tak karty dost podle mě. Jo, jako za tři many opravdu super. Tak, jdem dál. Co tady, Fortune Loyal Steed. Já musím říct, že tady ten se mi líbí fakt jako sakra hodně. A já když už jsem hrál naposled jako standard, teda jako zejména teďkom na aréně, tak já jsem vždycky spadl do něčeho, že jsem hrál nějaké UV, Soldiery, nějaké jako takové agro nebo něco. A strašně jsem byl rád za to, když v Ixalanu vyšla ta sirena s tou mapou. A teďkom v té poslední sadě mi vydali Traben Inspektora, který ti udělal klučko. A teďkom najednou mám... ...tady výhodu na těch levných potvorách. No. A teď přesně dostaneš tadyhle mounta, který má saddle 1, takže všechny ty tvoje
BB King, o kterých se ty bavíš, tak se takto osedlají. No, jasně. A on, když útočí a je osedlaný, tak tu potvoru blinkne, že? Je to tak. Toho svého nosiče. Takže no. Prostě dostanete novou mapu, dostanete nový clue. Jo, je to tak? A ještě přijde a udělá teda Sky 2, což mi připadá jako v tom agru o to důležitější jako. Takže pak už si nelízeš ty země, které nechceš si lízat, lízeš jenom ten business. Potažmo, když sám jsi UVčko, jak jsi teďka tady říkal, tak si můžeš líznout Counter Spell nebo něco takového. To je fakt jako jediná věc, co možná nelíbí, je jako 2-4, ale zase jako neumírá to na nějaké jako 3-3 nebo něco. No on 2-4 nejsou špatný čísla, protože prostě to nečko špatně zastřelíš třeba. A ty taky, když hraje soupeř agro, představ si, že proti tobě bude hrát červený, tak ty máš něco, co máš 4 vzadu a ty tím nemusíš striktně jezdit, můžeš, jako, můžeš tím zůstat obraně něčím a dodělávat ho vzduchem. Jo. Dobrá. No to jsem si dal. Jsem fakt líbil, tak... Štěstítko. Máme tak Geralt Flashbright. No. Opět vypadá, že ho to zaujalo. Kočička. Pojď sem ty. Chce být v klíně koukat, tak. No, když se síláš spely během svého kola, a je to druhý spell, že jo, teda druhý a je další. Dostaneš 2-2... Zombíka. Zombíka. A když dostaneš zombíka na Battlefield, tak dostaneš tak... Cukru všechny. Všem. Všem ostatním, ne tomu poslednímu, co přišel. Put one man counter on it for each... Ne, tomu, co přijde za všechny, co přišli před ním. Jo, aha, já to blbě čtu. Jo, jo. No, tak... Tak je to prostě o tom, aby si hrál tady Geralfa a hrál hodně levnej prolizu, že? Kupu nějaký spelu, no. Já nevím, jestli třeba tady tahle ta karta moc jako nějak extrémně nelíbí. Ono tady těchto těch karet, jako co se snaží, já nevím, napodobit Monastery Mentora, pokud opravně Monastery Mentor je dokonce legální na standardu. Pokud se nepletu a taky se nehraje, vím, že jenom jeden deck jsem viděl někde. A připadá mi, že to je úplně jako o ničem. A nemyslím si, že tady tohle je lepší než ten Monastery Mentor, takže... No, takže asi si myslím, že Geralf nebude nějaká žádná hit paráda. Tady je, dej tam další. Tak, jdem dál. Tady máme mistra světa Nathana Stoera. Tak předpokládám, že by se nemusel udělat špatnou kartu. 3 vzadu, 2 many, Flying Vigilance a sílu má za počet karet, který si to kolo líznul. Čili ve tvém útoku je to minimálně 1-3. A samozřejmě, když hraješ ty prolizovací deky, tak to roste jak blázen. Když způsobíš zločin, tak si lízneš. A když jo, tak diskardneš a děláš to jedno za kolo. Že prostě mu dáš duresem a ještě si zalutíš a ještě tohle má 2 minimálně. Jo. Tak je to... Hele, podle mě to na úrovni toho ptáka, který se hrává. Já jsem chtěl říct, když jsem to viděl poprvé, tak jsem chtěl říct, že to je nemocný Ledger Shredder, no. Ten Ledger Shredder on dostává counter, že? Furt, roste pořád, že jo. I v oponentově kole, tady to prostě roste jenom jednou v tvém. Nebo commit a crime, dobře, tak i v oponentově, když mu něco zcounteruju v jeho třeba. Ale vlastně vyroste to jenom na to kolo. Ale když si líznu 3 nějakým spelem, tak to vyroste víc. No to určitě, jo. A pořád se mi víc líbí Ledger Shredder. No, já nevím, je prostě tady tahle ta karta připadá. Já jsem si to právě porovnal hned s tím Ledger Shredderem a prostě myslím si, že ten Shredder mi vždycky vycházel, že bude jako lepší, no. Teď si udělal horšího Ledger Shreddera. Možná ještě nevěděl, že Ledger Shredder vyjde. Můžeš si udělat kartu a udělat si horšího Ledger Shreddera. To nevím, můžeš mu napsat e-mail třeba. ale je to blbost, ne? No ne, tak možná ví něco, co my nevíme, no tak... Ale ta karta je pěkná. Jo. Blbý je, že na formátu s Ledger Shredderem. Ještě mi napadla jedna věc. Jestli v té době, když si tu kartu dělal, věděl, že vyjde Ledger Shredder? Ledger Shredder je už 3 roky. Ne? 3 roky. Teďka odrotuje ze standardu na podzim. Jo. No, tak to asi věděl. To je rotace standardu. Tak si našel náhradu za Shreddera. Nic, jdeme dál. Další karta se Spree abilitou, Free Steps Ahead.
A já fakt nejsem fanda Třímanovýho kantrování, ale jednu dobu na modernu jsem hrál třeba Archmage Charm a byl super teda. A musím Víš, že říct... Archmage Charm na tom modernu uměl to, že prostě on Všechno. skop, ukradl jedničkovou potvoru. A to je ten důvod, pro který se hrála ta věc, že jo. Jo, Když byla karta, která se jmenovala Threats of Disloyalty, jo. myslím, tak v Lost Betrayers of Kamigawa, a ta kradla ty asi dvoumanový spely a hodně se hrála na modernu a tak. No a postupem času prostě to vytlačil ten charm, protože prostě uměl víc. Hele, mně se na tom líbí to, že asi to, co řekneme u těch všech tady spree karet, že prostě to má několik variant toho, co to dělá, jo. Prostě to je to counterspell, skopíruje to něco, anebo to je loot, jako lízní dvě zahodily, ale všechny ty věci stojí tři a více man. A tím pádem se ti za A budou blbě dělat to, abys udělal dvě najednou. A za B všechno to je strašně drahý a ten efekt na tu hru není nějak veliký. A myslím si, že díky tomuto se to moc neuvidíme. No a když se nad tím hlavně zamyslím, tak když jsem tu kartu tady dával, tak jsem ji právě chtěl porovnat s tím Archmage Charm a mně to přijde, že vlastně všechny ty módy, ať už bych platil jakoukoliv část, a bavím se teď o tom, že bych platil jenom ten jeden, tak mně to připadá, že ta karta prostě dělá strašně málo. Jako za 4 token asi nikdy dělat nebudu, že jo, když budu nějaký kontrol nebo něco, tak těžko si tam najdu vůbec okno, abych dělal nějaký ten. Za 3 instantě líznout dvě, zahazovat to už taky nechci, když tam jsou karty třeba, které ti líznou, já nevím, 3 za 4 a tak. Za tři líznou dvě v pohodě. No musí Bez zahodit. toho vždycky. Ale musí zahodit pořád. A teď si vem, že tam je třeba, no teď je tam quick study, že jo, za 3 prostě instantně lízní dvě, No to, co říkám, je tam za no. tři lízní dvě, není tam za tři lízní dvě a zahoď. No. No, takže já A nevím. tam není dost. Nebude to stačit. Tak, jdem Můžeme dál. se shodnout. Máme černou. Gisa Hellraiser. A tady tu jsem tu dal, protože se mi líbí, jak mává a směje se. A v ruce drží lopatu. A v ruce drží lopatu. No, úžasný. Tak 4-4 za 5. Uhum. Už jsem chviličku hledal, kde je vůbec ten casting kost na té kartě. Jo. 4-4 za 5. A Ward 2 pay to life, to je zatraceně hodně. Porostou skeletoni zombie, dostanou menis. A když způsobíš zločin, dostaneš taplou zombie. No prostě je Je to... to Připomíná mi Grave Titana. A jo, tady bych řekl, jako, že tady tahle ta karta oproti tomu jejímu modrému bráškovi, co dělá ty zombíky, tady tohle je brutální. No, protože ty ho položíš toho a můžeš okamžitě na něho přijít. Když to o tohle se přichází blbě, ta cena za její zabití je příliš velká a hodně rychle se to dá jako ulítnout do No. situace, z které není way out. No. Jakože tohle to mi přijde, jakože ve chvíli, kdybych ji měl na stole a prostě už bych šel nějak tradit třeba, že bych ještě šel něco zabít něčím, tak dostanu dva dvojku zombie. Ne, fakt tady dva dokonce. To je prostě. Jo, dvě zombie, já jsem řekl, jsem četl, řekl No, jedno. dvě. A dvě zombie, ale je to opravdu Grave Titan. Ale víš co? Tady jsi si správně řekl, když až ji budu mít na stole, tak prostě těch pět many zase bude test toho, fakt jako jak ten formát vypadá, jestli pět many jako, to je dost pět many, ale je to, kandidát, který by mohl ustát, že pět many je dost. Já si Je to myslím, že jako, ten Vard tomu dělá hodně. Já se přiznám, že poslední dobou mám z toho takový ten pocit, když vidím na nějaké příšeře Vard, si říkám, tam rovnou mohli dát Hexproof, protože ten Vard mi dává ještě takovou jako lichou naději, že to vůbec někdy jako zvládnu tu kartu zabít a stejně to nezabije, jak kdyby měl fakt ten Hexproof na sobě. dva životy jako drahý vart, ale dá se to. Já si pamatuju, byl ještě ten Vard na tom, z Innistradu na tom psovi, co tam bylo, že zahodit do něho kartu, to bylo taky jako hrozný prostě. No tak ten byl samozřejmě. A No. ta karta se nehraje, víš proč? Ale tam je lepší teď 3 drop, že jo? Protože ten je ten 2-4 detach, co dělá toho vampírka nebo ty životy, Jo. a oni když se potkají To se vzájemně, no tak vymění. No to ten vymění, 3-3 vyhraje. to nevymění, No. nevymění, ten 3-3 mu Prohraje na, cípne. no, na tu 2 4. Zabije, no. Ale když se potká s tou Glissou, tak tam má first try detach, jo, tak taky prohraje, no. No. Dobrý. Tak to je tady prostě Gisa se mi strašně líbí. Tak jsem zvědavý, No, kam dopadne. Co tohle? tohle se je tutor prostě. Dáš si tutor za černou 2, dáš si jen za knihovnu. Můžeš za 3 černý líznout 3 a ztratit 3 životy, to je podle mě strašně dobrý. A dokonce si to můžeš zahrát za 5 many, což jako když budeš kutovat do černého kontrolu, ta věc. No to mi připadá, že to je za těch 5, že to budeš na často celkem, jako, že to je ještě No hodně dobrý. budeš, protože ty si prostě jako najdeš a hned to lízneš, jo? No, a jako tohle je strašně dobrý. A
A dovedu si představit prostě nějaký pěkný černý kontrol, který bude mít několik věcí po jednou v balíku, jak jsme se to tady kdysi bavili. Jo, jo. Ty můžeš dát tutor prostě na nějakou univerzální odpověď nebo na něco, co potřebuješ, který vyřeší nějaký deck nebo něco a prostě tam je dobrý. Akorát musíš najít cestu, kterou si budeš vracet životy a jinak jako... Tak ta cesta se jmenuje Sheldred 2000 korun. To je ta, co jsme si oba dva tady veřejně vyhlásili, že je špatná. Pojďme, radši rychle pryč, už mě říkej Sheldred. No, to je Bob Marley. Bob Marley, ta písnička je skvělá. Mně se líbí ta myšlenka, prostě bylo Destroy, vždycky něco mělo to nějaký postih a teď to bude postih zabiješ ne outlaw creature, čili assassin, nezabiješ assassiny, mercenáry, piráty, rogue a warlocky. Já jsem to tam vysvětloval, nedal schválně na začátek toho videa, protože mi to přišlo jako zbytečný, jako by těm abilitám, tak tenhle je něco podobného, jak ten historik právě si říkal v té dominárii, prostě tady speciálně pro tady tuhle tu sadu, outlaw creature jsou prostě všechny, které mají typ assassin, mercenáry, pirate, rogue nebo warlock. No a tak to je... Ale to je pěkný, protože prostě jako lupiče nezabiješ, zastřelíš šerifa. Je to tak. Mě zajímá, jaký to bude na limited, protože prostě čekám, že spousta těch karet bude těch outlowů a spousta těch karet bude těch hodných a bude to něco asi jako když v Kamigabě bylo jeden zabíjení zabij spirita a druhý zabíjení zabij nespirita. Nespirita. Jinak teď, když jsem se nad tím zamyslel, já jsem na to úplně zapomněl, když si přečteš vlastně, jak je popsána ta abilita, tak si přečti úplně tu poslední větu. Everyone else is a fair game. A jako, tohle je krásná karta, je to vtipný, má to nápad, super, za mě dobrý, ale hele, může to být dobrý jako removal na nějako, do nějakého staršího formátu typu Pioneer, protože prostě za dvě many možná zabiješ skoro všechno. Skoro cokoliv, no. Dobrá, tak jdem na červenou, máme tady Magdu. Trpaslice Magda už byla jednou. Mhm, v Kaldheimu. Jo, a teď je ta postavená tak, za prvé mám teda pěknější obrázek, než ta stará, a za druhé je to 2-2 za 2, je to kočka, ne, co? Za 2-2 za 2, a když komitneš crime, tak dostaneš taplý treasure. Aha, a je zase jenom jednou za kolo. Ale to je super, prostě dáš durec, dostaneš treasure, za mě prostě úplně super. Mhm. Uh-huh. A nebo mu zabiješ potvoru lightning boltem, nebo máš, ne, lightning boltem, a máš treasure, co? Dostaneš treasure. A v případě, kdy ho nevyužiješ ten treasure a měl bys to, tak můžeš zase sacrifice hodit 3 treasure udělat 4-4 draka s hejstem. S hejstem. Neskutečný. A hlavně, když budeš hrát tu červenou, když tam furt do něčeho střílíš, tady za 2 do ksichtu prostě z kraj, tady za 3 do potvory, když mě to štve. Tady to, jakože... Úžasný, find me up, tohle je prostě super. No říkám, je to kočka, pojďme. Tady tohle zase jako taky. Gentleman. Ale tak tohle je přesně ta karta, která jako nechápu, proč má plot, mm-hmm. o tom se nechci bavit vůbec, mm-hmm. ale mně se ta karta líbí tak, jak je. Prostě za dvě many 1-2 flying haste, když seš non-creature, on dostane 2 dopředu. To je přesně tak, jak se hrály takový ty červeno-modrý prolizovací, bleskací. Prowess, mageové, no, něco takového to bylo. No, přesně, prowess, celý ten deck, tak tohle je přesně ono. Ale proč bych do takového deku chtěl tu kartu seslat někdy později? Já tomu nerozumím. Ta karta už vyšla. Hraje se na Pauperu a jmenuje se Keenfiend. Za 1-2 dostává 2+0 tuším. No 3+0 dokonce. A to je jedno. Dostává 3+0, ale nemá... Nemá nic. Skilka. Nemá nic vůbec. Nemá... No, on má walking a tenhle má flying haste. No a ještě to můžu někdy zahrát zadarmo, ale jak říkáš, vůbec nevím, kdy bych to chtěl tak jako dělat. Tohle prostě chci za 2 many plácnout na stůl a jezdit. Je to, jak říkáš. Krásná agresivní potvora. Bude úžasná. Tak, reprint. To je reprint vlastně toho starého draka. Aha. Já jsem si říkal, že mi to něco připomínalo, ale to je ten reprint toho starého draka. To vyšlo... A on měl docela cenu, ale moc se nehrál to. V M20. On se to hrál na... Vím, že Commandera, takže tam byl nějaký kombo s Dragonstormem. Tak. Mně se ta karta ale obecně prostě líbila, škoda, že se nehrála, no a teď jako otázka si v tom silnější Magicu a to je to, o čem se bavíme, že prostě 5 many je fakt jako hodně, jo. Jakože když nestačil před 4 rokama, si myslím, že nebude stačit ani teďkom, ale furt si drží cenu, drag je hezký. Jsme to pěkně zhodnotili. Nevím, uvidíme. Mně se líbí tady tahle ta karta. A to... Mně taky, legendární kaktus.
Tak tady tenhle ten se mi líbí neskutečně a tohle to jako hrát prostě přímo v nějakém tom BGčku, co si řekl, to mě připadá, že v tom BGčku chyběl ideální dvoudrop. Tam byly buď jenom zabíjení nebo nic vlastně. A mi připadá, že tady tohle to pojď. Je dvoudrop. Je ten dvoudrop, co je 3-2 a trample, myslím. Ale ten, co, jasně, ten, co líže. A to bylo snad jediné, ne? Jasný, jasný. A samozřejmě 4x1, a pak už to jako bylo slabý, no. A tohle je fakt jako dobrý. Hele, mi se na to líbí i to, že použili znovu abilitu Landfall a že ho fakt napsali Landfall konečně. Mm-hmm. Že jako starý text aspoň jako někdy využijou. A když přijde Lander na Battlefield, tak prostě dáš +1/+1 counter na potvoru, to je prostě úžasný. Mm-hmm. To se jako, prostě rostou ti potvory. Super. A pak, že to umíš zdablovat, no tak to umíš zdablovat, to už jako je třešnička na dortu. Ale to, jo. Super, fakt pecka. Já si myslím, že ten se dostane dokonce do těch hardened scaleů někde na ten modern. Píšte. To nevím. Píšte nevím. Mi tam. No a hlavně, a jaký bude s fečkou, co? No to je jasný, že s fečkou bude skvěle. No. Můžeš mít na Pioneeru, tam je taková ta fečka jedna. Jo, za 4 many. No, na 4 manách. Fable něco, no. Tak, jdem dál. Malcolm the Eyes. Malcolm s očima. Za 2 many, 2/2, Flying Haste. A když kastíte druhý spell, každé kolo investigujete. Jaký případ jako v klidu asi? Přitlač... Ale tohle je prostě úvod hrát modro-červený agro. Myslím si, že to jako není na starší formáty. Mm-hmm. Takže tam najdeš jako spoustu těchto věcí, které umí asi víc. A kdyby jako se podíval na Pioneeru, je modro-červený, že jo, ten. 3-2. Jo, jo, jo. Chyb mě slovo, ale rozumíme si všichni, že jo? Víme. Vyskočit 3 najednou z hrobu. Fénixové, výborně, ale jako na standard mít jako modro-červený. Já jsem viděl jeden krásný modro-červený standardový deck asi před jednou edicí a podle mě to chybělo trošička a tohle je podle mě super karta do toho balíku. Otázka, jestli mu chybělo tady tohleto, nebo mu chyběl ten ptačí, co byl před ním, a nebo Magda. No oni budou všichni, ale. No jasně. A nebo tam může být ten 1-2 co jsme měli před chvilkou, jo, co prostě prolizuješ. Jako ty potvory, potřebuješ levný agresivní potvory, a pak už chceš hrát jenom rušení, lízání a zabíjení. Ano. V nějaký pixu. No? Tak, jdem dál. Co Pillage the Bog? K tomu napsal Reedu, že tady tohle je podle něho normálně Demonic Tutor na standard, na Pioneer, klidně i na modern. Že tady v tomhle to ve správném deku opravdu zneužitelné. Když se podíváš na X karet, kde X je 2x tolik, když máš Z. Jo. Jednu dáš na ruku, zbytek dáš na spodu. Takže úplně v tom nejhorším se podívám prostě na 4. Za 2 many se podívám na 4. No to je impuls. No, to tak bylo vždycky. Ta věc je sorcerovej zelenočerný impuls v nejhorším možném scénáři a jinak samozřejmě velmi rychle se dívám na hodně. Mhm. Že přesně jak tak říkáš, že za chvilku se to změní na tutor, protože prostě ten... Polovinu knihu. Ten vzhled do těch karet je tak obrovský, že si něco najdu. Takže za mě ta karta je fakt skvělá. A proč má plot 3 many, tak na to se mě neptej. Ještě kdyby to byl instant, jo, tak si dovedu představit, hele scénář, budu hrát proti někomu, kdo má discard nebo něco, tak já to end of turn zahraju jenom tak a někam si to odložím, aby jsem jednoho dne nedostal discardem. A pak si můžu kdykoliv tím instantem prostě tu kartu líznout. Souhlasíš se mnou? Jo. Ale když to má sorcery, tak to nedává vůbec žádný smysl. Proč bych zahrál? Ještě dráž, než tu věc jako si najdu, tak si tu věc odložil, abych si pak jednoho dne něco hledal. Je jedna z těch definic, co psali, tuším Wizardi v nějakém tom článku, tak říkali, že ten plot má být přímo abilita primárně kvůli toho, buď aby si uchránil ruku před nějakým discardem, právě jak říkáš a tak dále, anebo aby si potom pozdější fázi hry šel prostě go big některé kolo. Ale i tak mi to nedává smysl, protože Magic byl vždycky o tom, že chce žít většinou po křivce. Žít po křivce, co nejlevněji, co nejrychleji na stůl, nebo co nejrychleji najít kombo, nebo jo. Proč by hrál dráž kartu, kterou sešlo ještě za další kolo?
A to jedno kolo neovlivnil vůbec board, to je prostě totální bejkárna. Ne, dejte to za tři, nikdy. S plotem, nikdy. Vůbec. Žádný kulišárny, ale jinak je to skvělá karta teda. Tak a tady tohle je můj černý kuň celé té edice. Satoru do Infiltrator, já říkám teď normálně vám to řeknu do videa. Přátelé, máte možnost, kupte si tady tohleto, tohle to bude nejdražší karta v té edici, za mě teda. A připadá mi, že je naprosto neskutečná a bavím se, tyjo, o všech formátech, ale třeba Modern Legacy mi připadá, že tady tohleto může být. Aroš už se asi možná chytá podle mě na legačce, ty si říkáš, že by si chtěl zahrát Ubeskem nebo něco takového. Si myslím, že na Modernu by se to dalo taky hrát v nějakém skému, ale ta karta je neskutečná. Hned vysvětlím proč. Říká vlastně teda, že když přijde Nuntoken příšera na Battlefield pod vaši kontrolu, pokud žádná z nich nebyla jako placena manou, tak si líznete kartu. No dobře, tak na Modernu a na legačce teďkom se hraje, já nevím, Grief, Subtetly, Solitude, cokoliv prostě, co dám s Evokem, nebo s Reanimatem na legačce vytáhnu za jednu manu, nevím, cokoliv z Robu, Atraxu třeba. Připadá fakt dobrá tady tahle karta. No jasně, než něco naprovodíš. Hele, tak teď je konečně důvod dát něco do plotu. Dám něco do plotu, acnu Satoru, vytáhnu to z toho plotu a líbím. A když se podíváš na to, tak tady tahle ta karta má ještě jednu zásadní výhodu. Oproti každé jedné kartě, co v té sadě je, tak každá má na sobě, že only once a turn, tady tenhle to na sobě nemá. To prostě udělám a můžu to dělat furt. Žádný jeden trigger, prostě pořád. Co to teďka stojí v ceníku? Něco kolem 200 korun tuším, černý rytíř, něco takového. Jako je výš cenově, myslím si, že lidi si uvědomují ten potenciál, ale jako myslím si, že zase jako může to jít ještě výš. Je to jenom Rero, není to Mythic. Na vysoký ceny vystoupají jenom Mythicy. A teda potom výjimečně Rera, který jsou jako úplně... No, multiformát hvězdy, no. Ano, multiformát hvězdy, přesně. Tak jo, tak. Satoru, tady tohle téma je fakt jako favorite karta z celé té série. Já myslím, že to nemusí jít někam už vysvětlíš, ty vysvětlíš jsou na DRR fakt hodně. Je to možný. Tak. Gitrok Ravenous Ride. 6-5, Trample Haste, sedlo jedno. Když je osedlanej, nebo to dělá celý tom ten text? Když dá damage do playera, tak můžu sacrificenout příšeru, která ho sedla. No, takže musí být osedlaný, jak to nejde, když dá combat damage, tak sacrifice než tu potvoru, která je osedlala. Lízneš X a položíš až X zemí z ruky na battlefield tapli, kde X je power té potvory. No jako zase, strašně silný, velký, všechno, dobrý, no, 5 many nahoře. Já si myslím, že to je zase, že to vypadá, jak říkáš, krásné všechno a dám to na stůl, osedlám to a dostanu zabíjením. No. Dáš to na stůl a dostaneš I shot the sheriff. No, třeba. Protože je to žabí, horoří, potvora na ježdění. Za 12 goldů. Nevím, já si myslím, že prostě se to asi nebude hrát. Jako. Ne, tyhle dnes ty velký karty jsou prostě podle mě super zábava na ty různý Highlandery a no. Něco hrajete, no se to dostanete jako na ty, ale jsem se nedávno díval na nějaký Highlanderový deck, taky už mi to začalo trochu připadat jako Constructed. Už tam taky jako nemáš vůbec prostor jako nadspat všechno. Kam co vymýšlet, no? Dobrá. Tak, co máme dál? Dál máme poslední věc a to jsou Fastlandy. Tak zaprvé, návrat těch Fastlandů z Kaladeše je za mě super v tom, že to je vlastně jenom na standard, že jo? Protože na Pioneera už je měl tak jako tak. Že se jenom bavím o tom, že jsou Fastlandy na standardu, potřebuješ jako mít dobrý mana pool, za chvíli už se začne konečně rotovat, takže začnou některé ty země z toho odcházet a Fastlanda je prostě super. Jako vždycky je super. Jo. Jo, máme na standardu i ty přátelné barvy. Hrajou se hodně, ty protilehlí se logicky budou taky hrát hodně, takže fajn. A já jsem tady drobně doporučil Davidovi udělat ten obrázek a myslím si, že se to povedlo, co by na to. Jak se ti líbí vláček? Úžasný. Se líbí ten s těma kaktusama nejvíc.
Ne, máš to krásně udělaný, to, že se z těch 5 lendů dá udělat dohromady takhle obrázek, no, to je pěkný. A já jsem kdysi slyšel, že ty původní z toho Mirrodinu, ty fazlendy, tak se dali taky poskládat obrázek. A nejsem si jistý, ale někdo mi říkal, že to byly ty původní z Mirrodinu, šli taky postavit do obrázku. Mirrodin? Hmm? Nebo já nevím, v čem to vyšlo. Ty původní fazlendy, Seachrom Coast a tady tohle, to vyšlo v něčem, ne? Jo, aha, takhle to myslíš. No, to asi je Scars of Mirrodin. No, Scars of Mirrodin, je takovýho, takže tam šel taky prý poskládat obrázek. Nevím. To si půjdu vyzkoušet, teda v tom případě. Dobře, tak. Měli bychom se blížit na konec. Co nás čeká příště? Kouzlící lišky, ale je to taková past teďkom, protože za 2 měsíce vychází Modern Horizons 3 a to vám s Arnošem taky jako určitě povykládáme. A kouzlící lišky vychází až 2. srpna. Ale standardová sada jsou příště kouzlící lišky. Aha. A vidry. A ten Modern Horizons 3 vychází kdy? 19. června tuším. A vysvědčení, když budete hodní, můžete si kdyby vysvědčení dostat. Modern Horizon 3. Nebo můžou vám vaše děti koupit ke svému vysvědčení. Jo. A když budou zlobit, tak na reparáty budou hrát jenom lišky tady. Výborně. Jo, ale jako obrázek vypadá pěkně. Tohle je Magic. Není to jako kaktus. Ale kaktus se mi líbí, to zase jako ne, že ne. Jako je to Magic. No a jinak tady máme tradičně Prevko, takže pro ty, co byste chtěli, nevím, kdy se na to budete koukat, ale hádám, že asi dneska, takže dneska 16.30 odpolední Prevko, 16.30 začínají registrace, takže 17.00 klasicky si začíná. Cena, pokud jsem postřehl, 750 korun, takže tam došlo k menšímu zvýšení, to jsem nestihl reflektovat tak rychle, že 750 korun, ale když budete mít Wizardní účet, tak dostanete tu slevu 50 korun, takže budete na těch 700. A potom už tradičně sobota dopoledne, kde si jsem slyšel, že kdyby nás bylo dost, tak bychom mohli hrát i sobota odpoledne, takže přijďte. No, já nevím, jestli přijdu 3x, to ne, spíš to vidím najednou, ale prostě jako vždycky Prevko je jedno z nejlepších věcí, hrajete s novýma kartama, hledáte nové kombinace. Mně ta sada Limited připadá pěkná, bude to zábava. Už posledních spoustu edic jsem se jako Limited docela dlouho bavil. Mm-hmm. A ty 3 měsíce vždycky mě utečou do další edice, jako tím draftováním jako voda, takže jako fajn. Za mě Muchachos Diaz, amigos. Nevím, jak na to odpovědět. Zdar.